Karlovarském kraji zahájí letos na podzim svou činnost Institut lázeňství a balneologie. Bude první veřejnou výzkumnou institucí na území našeho regionu po dlouhých letech. Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy České republiky rozhodlo o jeho zápisu do rejstříku veřejných výzkumných institucí na konci dubna. Já mám určitě radost z toho, že téměř po 30 letech navážeme na výzkum a vývoj v oblasti lázeňství a balneologie. Po několika leté snaze, ať už na městě nebo na kraji, se podařilo založit první veřejnou výzkumnou instituci v Karlovarském kraji, což je Institut lázeňství a balneologie. Jehož hlavním úkolem by mělo být nastavit v Karlovarském kraji vůbec výzkum, protože ten tady zastoupený nijak není, a obhájit naše lázeňství, obhájit současné lázeňské metody, hledat nové, zaměřit se na inovace, rozvoj lázeňství a na podporu tohoto tématu, tak aby se Karlovy Vary, Karlovarský kraj, naše lázeňství stalo znovu naší doménou v Evropě, na světě. Na stránkách Karlovarského kraje byly již uveřejněny inzeráty na obsazení pozic prvních pracovníků. Od dubna také poběží půlroční lhůta, během které kraj vybere ředitele organizace. My máme financování zajištěno z několika zdrojů. Do budoucna budeme rádi, když se ty zdroje ještě rozšíří. Samozřejmě, že základ jde za Karlovarským krajem. Potom bychom měli část z toho financování krýt z takzvaného Smart Accelerátoru 2, kde je na to alokováno několik milionů korun. Žádost už o tento titul jsme podali a do budoucna se bavíme o financování i z projektu Restart, kam se nám podařilo dostat to specifické opatření k lázeňství a k balneologii. Nám se podařilo zapojit do té debaty, do analýzy i do přípravy koncepce, dovolím se tvrdit, téměř ty největší odborníky v lázeňství v České republice, všechny profesní organizace, oslovili jsme všechny, nabídli jsme jim spolupráci, budeme rádi, když s námi budou spolupracovat i nadále, oslovili jsme je s tím, aby nám pomohli obsadit ty pozice skrze výběrová řízení a do budoucna s nimi chceme i definovat ty projekty a výzkumné projekty, na kterých by ten institut měl pracovat, tak aby to mělo účinek nebo užitek jak pro provozovatele lázeňství, tak pro samosprávy, pro ty města, aby se to lázeňství skutečně rozšiřovalo a aby z toho benefitovali nejenom ti provozovatelé, ale i obyvatelé těch měst a ta města jako taková. Jako první úkol bude mít institut začít Karlovarský kraj reprezentovat. Hlavní náplní bude vyjednávání s ministrem zdravotnictví, definování legislativního rámce lázeňství a zadávání výzkumných úkolů týmů ve čtyřech prioritních pilířích. Měli bychom se zaměřit na oblast vzdělávání. V současnosti nám chybí pracovní síly v lázeňství a chybí nám odborníci, protože se ta oblast vlastně téměř nevyučuje na vysoké škole. Je prostě absolutní nedostatek odborníků v poli lázeňství. Nemáme jasně rozlišená lázeňská zařízení, takže by se měl zaměřit i na certifikaci těch lázeňských provozů, na jakousi standardizaci těch provozů. A čtvrtá oblast je ten rozvoj, tak aby hledal potenciály rozvoje toho lázeňství v těch lázeňských městech, ale i v lokalitách, kde to lázeňství bylo kdysi a pak bylo trošku zapomenuto nebo zničeno některými úkony třeba ministerstva zdravotnictví v minulosti. V rozpočtu Karlovarského kraje je pro institut na rok 2019 vyčleněna částka téměř 5 milionů korun. Jedná se i o umístění sídla institutu. Společnost Tereacheb SRO je dodavatelem centrálně distribuovaného tepla a teplé vody ve městě. To zajišťuje pomocí plynových kotelen s kogeneračními jednotkami. V poslední době se některé z panelových domů chystají odstoupit od tohoto způsobu vytápění. Město ale upozorňuje na možná rizika tohoto kroku. Společnost Terea v současnosti čelí tomu, že se několik třeba panelových domů hodlá odpojit od systému centrálního zásobování, což vnímáme jako velký problém. Přitom se ukazuje, že ekonomicky to nedává smysl. Bohužel ale ti lidé jsou mnohdy ovlivněni nějakou mediální kampaní dealerů vlastně těchto jednotek vlastně panelákových a následně se nechají přesvědčit, že to pro ně výhodné bude. Když ale skutečně započítáte všechny ceny obnovy kotlů, revizí, ceny plynu a tak dále, tak skutečně to centrální zásobování vychází lépe a je i na Tereji a vlastně jejím jednatelům bylo uloženo, aby v tomhle směru pracovali velmi aktivně, aby přesvědčila občany, že centrální zásobování je pro ně výhodné. Cena za gigajoule v Chebu byla v roce 2018 na úrovni necelých 558 korun.
od letoška má podle energetického regulačního úřadu stoupnout na skoro 610 korun. Společnosti Terea se daří dodávat teplo i firmám do průmyslového parku. Další zajímavá akce se chystá v Březové na Sokolovsku na sobotu 8. června od 14 hodin ve zdejším amfiteátru kulturního domu. Půjde o spojení rockové muziky a dobrého jídla. Chybět nebude ani soutěž pro návštěvníky v pojídání pálivých papriček. Rádi bychom podpořili hudbu, muzikanty a rock je mně osobně hodně blízký, ale i vlastně tady na Březoví už děláme nějakou dobu spolu s městem podobné akce a zároveň k tomu patří dobré jídlo. Takže jsme si říkali, proč to trošku nespojit a proč neskusit pro ty lidi udělat něco zajímavého. Takže tím nás napadlo vlastně udělat nějaký ten barbecue fest a spojit to s troškou té rockové hudby. Takže to byla ta hlavní myšlenka a tím jsme se rozhodli. Vlastně pak se to pomalu rozvinulo i do toho, že jsme udělali i vlastně ty pálivý papričky, že by to mohlo být zase pro ty lidi zajímavý a byla by to taková trošku výzva a možnost si v něčem zasoutěžit. Akci pořádá město Březová v režii kulturního domu a multifunkčního centra. Vstupné se nebude vybírat. Budou tady speciality, co se týče burgerů, pak speciality vlastně z oblasti barbecue, budou to zajišťovat pražské restaurace. Docela nám dalo práci někoho vybrat. Snažili jsme se, aby tu opravdu nebyly párky v rohlíku a langoše, prostě to, co člověk může koupit kdekoliv, ale aby tu bylo něco kvalitnějšího a lidi si tu mohli koupit prostě něco, na čem si pochutnají. Takže to by byla první věc. Dále jsme, bude tady vystavovatel z oblasti těch vlastně jako chili omáček, výrobce chili produktů, který si lidi budou moct koupit, ochutnat, popovídat si o tom, poradit se o pěstování, zjistit si nějaké věci, pokud je to zajímá. K tomu samozřejmě ta soutěž, kdy bude mít několik odvážlivců možnost zkusit zasoutěžit o zajímavé ceny, co víc prostě vydrží a ten nejlepší si může něco zajímavého odnést. A dále pak samozřejmě bude tu koncert několika kapel, z nich vlastně nejzajímavější. Jsme rádi, že se povedlo, jsou z Prahy Crossover Switch a potom vlastně z Moravy Silent Stream of Godless Elegy. Budou tu i další kapelky, budou tu Liberate místní, budou tu Objects Kraslic, Pamflet z Prahy a Postcards from Arkham. Akce pro celou rodinu se bude konat za každého počasí. Budou tu zajištěny v případě špatného počasí stany, takže hudební produkce poběží, stánkaři budou prodávat, budou vařit, takže ani to nás neodradí. Pro motorkáře bude zajištěno parkování u areálu, ostatní mohou využít parkoviště a komunikace ve městě. Konec akce je plánován na 23. hodinu. Bližší informace najdete na facebookové události pod názvem Hot Rock Fest Březová. Další ročník extrémního překážkového závodu Bahňák proběhl o víkendu 24. a 25. května v Sokolově. V lokalitě Jižní Lom čekala na závodníky řada novinek a zajímavých překážek na trati. Vlastně letos se nám podařilo domluvit se Sokolskou Uhelnou a trasu jsme táhli přes jezero Medard. Takže změna oproti Loňsku, kde se vlastně běhalo přes staré náměstí, na což byli závodníci vždycky zvyklí. Ty odezvy jsou velice pozitivní, především jde o to, že ty závodníci byli většina z nich byla vůbec poprvé na jezeře Medard se podívat. Navíc Sokolská Uhelná poskytla obrovský nákladní vozidla Dempry, kde ta přelezali nákladní vozidla s uhlím a fakt jako to bylo tematicky zaměřený, protože jsme tady přece jenom v té hnědouhelné kotlině, takže to prostě k tomu patří, ta Sokolská Uhelná, ten zakotovaný Medard, uhlí, nákladňáky, takže úplně perfektní. V poli 1100 závodníků zaznamenali organizátoři letos obrovský nárůst rodinných týmů. My jsme z toho docela překvapení, protože před třema lety jsme zavedli kategorii rodinných týmů, to znamená, že běží dospělí se svými dětmi a ten zájem byl postupně zrůstající, ale oproti loňským letům je ten zájem letos o 100% větší. To znamená, že letos nám přišlo skoro 350 lidí v rodinných týmech. To znamená, že pro nás je to neuvěřitelný fenomén, kdy prostě závodí rodiče s dětmi a tvoří více jak třetinu závodníků celého toho startovního pole. Pro děti, rodinné týmy a páteční noční sprint přichystali pořadatelé více než 20 překážek na 700 metrů dlouhé trati. Dorostenci měli o dvě překážky více a běželi 2 kilometry. Nejnáročnější trasu absolvovali dospělí, na které čekalo 6,6 km a více než 35 překážek. Mnozí si tak sáhli až na dno svých sil. Každý, kdo absolvuje závod, obdrží medaily, jak jsou na to účastníci zvyklí a snažíme se tady nabudit zpátky do života, hlavně ty hodně unavený, takže dostáváte jontové nápoje, ovoce, hrozový cukr a podobně. V terénu měli organizátoři desítky lidí, akci připravovala spousta dobrovolníků a přispěli sponzoři.
Realizační tým čítal 25 lidí. Jako každý rok se na té organizaci toho závodu podílí neuvěřitelně obrovské množství sponzorů, dárců a dalších podporovatelů, kteří poskytují techniku, materiál a i finance. Bez nich by to prostě nešlo. Samozřejmě největší podporu máme od města Sokolov, Karlovarského kraje, letos Ministerstvo obrany a další velký subjekty, které nám velice, velice pomohli a finančně podpořili akci. Po práci s nástrahami trati se vydala i slabozraká běžkyně se svým trasérem. Jaký byl její hlavní cíl? Pokud možno se nezranit, vydržet, věřit trasérovi, když řekne skoč, takže prostě skočím. Jo, bylo to náročný, hlavně, že tady bylo spoustu neznámých překážek a bylo to úplně nové, ale bylo to úplně super. Ani jsme to nechtěli jít na výkoně, jak jsme to nehrotili, neznali jsme to a chtěli jsme si to jenom užít. Obrovskou náročnost pro slabozrakou kolegyni si nejlépe uvědomuje její doprovod. Nešlo vidět ani mě, zdravýmu člověku, který vidí, a ty podměty na rozdíl od Evičky, která je slabozraká, ty přeběhy stín světlo vlastně přestane vidět chvílema úplně. A pro mě bylo dneska hrozně náročný vzhledem k blátu, vzhledem k zarostlý trávě a těmhle těm věcem. Hrozně ten terén byl vlastně členitý, byl to les, byly to pokácený stromy, takže to bylo dneska náročný, já jsem vykecený, já jsem dneska, mi přišlo, že hodinu a půl jenom v kuse se snažil mluvit a doufám, že to pomohlo, protože s Evičkou už jsme sehraný, nebyl to náš první závod, ale myslím si, že to byl jeden z nejtěžších běžeckých překážkových závodů, který jsme spolu zatím absolvovali. Pokud to bude možné, přijedou vyzkoušet adrenalinový bahňák i příští rok. V první řadě teda bych chtěl organizátorovi poděkovat, protože jsme byli pozváni na tenhle ten závod zdarma, bylo nám zaslaná registrace zdarma, dostali jsme pohoštění zdarma do VIP stanu, takže se po nás v tomhletý oblasti organizace tady bahňáka postarala na jedničku s hvězdičkou. A jestli je to poslední rok, nezáleží na mě, pokud se Evička rozhodne, že bude příští rok chtít běžet, tak já udělám všechno pro to, abych mohl běžet s ní a doběhli jsme zase živí a zdraví, jako se to povedlo dneska. V kategorii dětí 8 až 11 let si doběhl pro vítězství Filip Fischer před Janem Žákem a Alexandrem Rebionkem. Jako první mezi dívkami se umístila na absolutním 10. místě Charlotte Hrdličková před Beatou Hrbkovou a Janou Hadravovou. V kategorii dětí 12 až 14 let zvítězil Martin Janura. Jako druhý byl v cíli Míra Dvořák a třetí pak Tomáš Knepr. Mezi dívkami byla nejlepší na absolutním 16. místě Šárka Kolková před Adrianou Finkovou a Eliškou Frikovou. Kategorii dorostenců ovládl Josef Dirc, druhou příčku obsadil Jan Arnold před Danielem Cibulou. Mezi dorostenkami si ztratí poradila nejlépe Barbora Stupková, dokonce s lepším časem, než měl vítěz dorostenců, před Tamarou Ludvíkovou a Kateřinou Šebestovou. V mužské kategorii bral pomyslné zlato Martin Štíbal. Druhý skončil Josef Bavák a třetí příčku obsadil Zdeněk Braun. V kategorii žen byl mezi první Kateřinou Štíbalovou a druhou Lenkou Hnízdilovou rozdíl pouhých 5 vteřin. S více než minutovým odstupem pak doběhla na třetím místě Daniela Hájková. Zmíněná slabozraká Eva Lesová dokázala porazit 16 závodnic ve své kategorii. Týmy letos vyhrál Gladiators ve složení Jiří Cimler, Natálie Poločková a Matěj Schindler. Následoval tým SVVAT s Lenkou Hnízdilovou, Martinem Hrazdilem a Martinem Hráčkem. Třetí pak skončil Bootcamp tým 2 ve složení Lucie Koenigová, Václav Loudat a Martin Kopřiva. Rodinné týmy vyhrály Véčka ve složení Lenka Palmová, Vojtěch Čermák a Valentina Čermáková. Druhý doběhl Borotým, Stáňa Boroličová, Vít Borolič a Matěj Borolič. Třetí místo na bedně pak brali Brabčáci ve složení Lenka Brabcová, Jiří Brabec a Vašík Brabec. Občerstvení budete mít vlastně po cestě, v cíli nás čekají banány, medaile a užijte se závod.